Ahoj, vítá vás Lenka z internetového časopisu o bydlení HomingCube. Hledáte kvalitní kuchyňskou pracovní desku a nevíte, kterému materiálu dát přednost? Mám tady vedle sebe pana Filipa Holce z firmy Granit Holec, která se už desítky let zabývá výrobou kvalitních kuchyňských desek. Dobrý den. Dobrý den. Tak kterým materiálem začneme? Začali bychom přírodní žulou. Tady máme například černý kámen, který se jmenuje Nero Assoluto. Je to, řekněme, nejpoužívanější kámen na pracovní desky do kuchyně, konkrétně s povrchovou úpravou satina. Je to materiál, který nejde zničit, ale opravdu jako nejde zničit. Takže vůbec ničím, ani nožem, můžu na tom... Ani se to nedá poškrávat, ani se to nedá spálit, ani se to nedá zničit kyselinou, je to vínovzorný, můžete na tom klepat, můžete na tom dělat všechno. Takže tím, že ta deska je nezničitelná, můžu na ní dát třeba horký hrnec? Můžete na to dát i pánev s rozpáleným olejem. Existují nějaké mýty o tomto materiálu? No samozřejmě, zejména výrobci akrylátových desek tvrdí, že se to zničí a nejde to opravit, protože jim to opravit jde, ale nám se to nezničí. Takže vy to nepotřebujete vlastně vůbec opravit. Mně se moc líbí tady to začlenění tady toho varného centra, to, že to je stejně vysoký s tou deskou, to je běžný? Je to, řekněme, nejlepší způsob osazení varné desky. Samozřejmě lze to udělat jenom v žule, nebo v keramice, anebo v technistonu. Hmm. Ta varná deska je na to speciálně upravená, respektive je to model, který je přizpůsoben nebo připraven na to, aby šel zapustit do varné desky do roviny. Je tam osazený otvor a varná deska se zapustí tak, že je v líci prostě s pracovní plochou a vám kromě toho, že tady nemáte žádný zub, tak v podstatě, když je to vypnutý, tak je to součást pracovní desky. Jasně, je to taky úplně jednoduchý. Čeho jsem si všimla, je tloušťka té pracovní desky, která je hodně nízká. Tloušťka v tomto případě, tady máme desku, která je 10 mm tlustá, je to trend. Takže ani síla 10 mm se nezničí, ne. Vydrží mi to na dlouho. A jak jsou ty desky dlouhý? Řádově 3 m 20. Jasně. A co když náhodou bych ji potřebovala nastavit? Tak se tam udělá spoj, ten spoj se zatmelí tak, aby nebyl příliš vidět, ale samozřejmě spoj tam je. A jaké jsou povrchové úpravy žuly? Tak ukážu vám tady povrchové úpravy na stejném kameni, ze kterého je vyrobená tady ta pracovní deska. Říkali jsme si, že se to jmenuje Nero Assoluto, je to mimochodem kámen z Afriky. Je to teda nejtvrdší a nejodolnější možný kámen, který jsme si mohli dneska ukázat. Máme ho tady v leštěné úpravě, znám, že jsou na tom vidět i různý odlesky, ale paradoxně se to jako velmi dobře udržuje. Pak máme saténovou úpravu, která se ze všech těch variant udržuje nejhůř, tak jako všechno, co je matu. No a pak máme třetí variantu a to je opalovaný povrch. Je to taky trochu hrubý, že? Je to hrubší, je to zase jeden z nejprodávanějších modelů z našeho portfolia. Fantasticky fungující, nejlepší možná volba na kuchyni. A i tohle se dobře udržuje? Super. Jo, a čím se vlastně udržují? Houbičko a vodu. A jak je to s barvami u kuchyňských desek ze žuly? Co když nechci černou? Musíte chtít černou. Henry Ford říká, že můžete chtít jakoukoliv barvu, když to bude černá. Ale abych byl upřímný, barev je nepřeberný množství přírodního kamene, speciálně u žuly, asi 300. Tak to je opravdu hodně. Ale fungující ta přírodní žula je v tmavších odstínech. A ve světlí teda nefunguje, jo? Světlí funguje, když se dobře naimpregnuje. Na to se zrovna specializujeme, že to umíme dobře naimpregnovat. Budete-li chtít světlou žulu, já vám ji samozřejmě s radostí prodám, ale je s ní trošičku více práce. Jakým a musí směru? Se udržovat no. impregnační sadou, kterou vám k tomu dodám. Takže, abych byl upřímný, světlý kameny jsou fajn, ale technistom už je v tomto odstínu lepší. Aha. Tmavý kameny naopak jsou lepší přírodní, protože z těch přírodních se dělá ten tmavý technisoun. Jasně, ale mezi ty tmavý patří teda i ty šedivý odstíny. Šedivá je furt, okej, okay. Šedivá je pořád. No tak šedivá teď to světlá je méně použitelná, řekněme. Tohle je technisoun. Říkají tomu tvrzený kámen. Není, nebo je to umělý kámen, ale je to umělý kámen na bázi křemene. Vyrábí se to ze žuly, nebo z písku, nebo ze skla a spojením nějaký barevný pigment a epoxid. Jasně, a jaký jsou jeho výhody, toho materiálu? Má to dost podobné vlastnosti jako žula. Ale? Ale má to hezčí barvy. Můžu na to postavit třeba hrnec rozehřátý?
S horkou vodou ano, s olejem ne. To znamená, poškrábat to je velmi obtížně, bo řekneme, že nejde, ale ta teplná odolnost u toho není taková jako u přírodní žuly. Jasně, a jak se udržuje technisto? Dobře, normálně prostředkama na mytí skla. Mně se hodně líbí tady ten dřez, který je vlastně součástí té pracovní desky. To je ano, tohle jde vyrobit ze všech materiálů, které nabízíme, všechny keramiky nebo žuly. Je to dřez vyrobený ze stejného kamene a je teda striktně hranatý a rozměr se udělá podle skřínky. A dřez musí mít vždycky hranatý rohy tady dole? Ano. Musí, jak to nejde vyrobit, bohužel. Vyrábíme vždycky s hranatými rohy, lehce se to zanáší. A to se pak snadno vyčistí. Je to, je s tím trošku víc práce. Jaký jsou dílky té desky? 3 metry a 4 cm. Řekněme 3 metry na 1,40 m je ta surovina, to znamená do 3 metrů je to v jednou kuse. Koukám, že vadná deska není v jedné rovině s tou pracovní deskou. Není záměrně v rovině, protože vadná deska je indukční a indukční vadná deska nelze do technistonu do roviny osadit. Do keramiky ano, do žuly ano, do technistonu ne, protože nemá tak vysokou teplnou odolnost. A u indukční vadné desky je topidlo hrnec. To znamená, když tím hrncem přejedete mimo tu plochu té vadné desky, tak topí a roztrhne tu pracovní desku. Ale to není jenom technistonu, to je koreán, jakákoliv jiná pracovní deska, kromě žuly a keramiky, to nezvládne. To znamená z toho umělého kamene? Z žádného materiálu. Tady stojíme u pracovní desky z keramiky, jaké jsou její výhody? Tak, tohle je, jak říkáte, keramická deska, výrobcem je italská společnost Laminam. Tahle ta keramika je fantastická v tom, že imituje přírodní kámen, v našem případě bílý mramor z Tatoario, mimochodem nejdražší kámen teďka na světě, řekněme. Jasně. Je z toho vysekaný David. Michelangelo z toho originálu vyseká Davida, takže to je fantastický bílý mramor. Ale ten bílý mramor nejde použít na kuchyně. Proto my používáme keramiku, která vypadá jako ten bílej mramor Statuario a přitom si zachovává všechny ty fantastické vlastnosti. A které to jsou ty vlastnosti? Nejde to poškrávat, nejde to spálit, nejde to zničit. Je to vínovzdorný, olejovzdorný, kyselinovzdorný. Nejlepší je to vínovzdorný. Takže tam můžu přesunout i krásně. Tady jo, tady ano. Tady máme varnou disku zase do roviny, induční. Je osazená v líci s tou pracovní plochou, to znamená, když je vyplá, mám kus pracovní plochy, hnice může přetahovat volně, nedrží se pod tím špína a ten materiál vydrží tu vysokou teplotu, třeba 500 stupňů. Jaké jsou délky těch keramické desky? Asi 3,40 m, ta surovina a 1,60 m na výšku. A jak se spojují ty desky, když potřebuju delší desku? Zase je tam nějaký spoj, který je vidět při drobném zkoumání, není to úplně perfektní. Ale tady je třeba zajímavý, jak se spojuje ta deska na pokos, když chceme udělat z té původní 12 mm desky masivní, když chceme udělat třeba 20 cm desku. To je zase další trend, těch kuchyních jsou buď tenký desky 12 mm, anebo 15, 20, 10, 10, 20 cm. Takže je to spojený na pokos na 45 stupňů. Že to vypadá pěkně. A největší vtip je v tom, že ta kresba přebíhá z té pracovní desky i do toho náklišku a pak může třeba zrcadlově přebíhat ještě do další napojený pracovní desky. Jo, to vypadá úžasně, jasně. Ty suroviny se vyrábí, takže už mají jako zrcadlový na sobě kresby, jako se to dělalo u přírodního kamene. Představili jsme si tady tři skvělý materiály na kuchyňskou pracovní desku a řekněte mi sám, kterou máte doma, který ten materiál, který mu dáváte přednost? No, samozřejmě žulu, protože to je rodinná tradice a taky fantasticky funguje, ale žádný z těch třech materiálů, který jsme si představili dneska, tak nejsou v podstatě jako špatně. Všechny perfektně fungují, samozřejmě mají různý barvy, mají různý vlastnosti. Když budete chtít černou desku,
Volte jednoznačně žul. Když budete chtít kremovou desku nebo monokolorovou desku, volte Technisol. Když budete chtít teďka trend současný, desku, která bude mít kresbu jako přírodní kámen a bude lesklá a bude bílá, tak volte jednoznačně keramiku. Jasně, tak teďkon už to záleží vlastně jenom na vás, kterému materiálu dáte přednost. Já připomínám, že další informace najdete na stránkách Granitu Holec na www.granitholec.cz a hromadu inspirace o bydlení najdete na našich stránkách na www.homeinq.cz. Ahoj!